Ano, dámy a pánové, čtete správně. Tenhle gameplay, který právě vidíte, můžete mít na svém Macu, na svém Androidním telefonu, můžete mít na své televizi, nebo i na svém notebooku, který stojí třeba 10 000. Aplikace GeForce Now od Nvidia, která mimochodem sponzoruje tady to video, je první konečně pořádně odladěná technologie streamování her do vašeho zařízení. Jediný, co k tomu potřebujete, je hra, GeForce účet a nějaký decentní internet. Možná se ptáte, hej, Petr, jak to sakra funguje? Kde si v tady tom velkém světě má Nvidia svoje serverovny? Fakt velký, sexy serverovny, na kterých se na vaši žádost rozběhne libovolná hra s těma úplně nejlepšíma komponentama, jaký by pro hraní mohly být potřeba. Vy dostáváte přes internet obraz té hry a odesíláte zpátky ovládání té hry. Tahle služba funguje už roky, ale až teďko se Nvidia podařilo prostě vychytat všechny bugy a všechny problémy, které s touto technologií byly. A musím říct, že to funguje fakt dobře. Tuto službu můžete využívat kompletně zdarma, stačí se zaregistrovat přes ten link tam dole v popisku videa. Zdarma můžete hrát v kvalitě Full HD 60 FPS, což je fucking dobrý deal. Maximální dílka vašeho hraní v kuse je 1 hodina. Pokud se rozhodnete získat Nvidia Founder členství, který stojí 139 Kč měsíčně, tak dostanete ještě navíc RTX Ray Tracing, že můžete mít takovou úplně jako super úžasnou grafiku, jak kdybyste měli RTX 2080 nebo prostě tu RTX technologii, a taky dostanete prodlouženou dílku relace na prostě několik hodin a dostanete přednostní přístup, což za tyhle prachy je super. Na GeForce Now můžete hrát hry, které máte na Steamu, na Epic Store a vlastně i z dalších zdrojů. Navíc podporují většinu free-to-play her, jako je League of Legends, Fortnite a podobně, takže po tohle tam taky nebudete mít nouzi. Důležitá část s internetem, to je podle mě hodně důležitý zmínit. Pokud máte aspoň 15 megabitový internet, tak můžete hrát v solidním HDčku s 60 FPSkama. Pokud máte přes 30 megabitů, tak dosáhnete na Full HDčko s 60 FPSkama a úplně ideální je mít aspoň 50 megabit, protože potom prostě můžete přenášet přesně na ray tracing a úplně všechny věci v nejlepší kvalitě s minimální odezvou. Takhle vypadá GeForce rozhraní, ok, takhle tady prostě mám svoje hry, které jsem si přidal ze Steamu. Jsou tady ještě jako nějaký doporučený vlastně hry, je to většinou jsou nějaký třeba promo, a tady máte hry zdarma, že jo, máte tady Apex Legends, podobné věcičky. Co je docela dobrý zmínit, že tady kolonka kvalita streamování a podle toho, jakou hrajete hru, tak si můžete nastavit, co vlastně chcete. Jestli chcete soutěžní, tak se vám vlastně může malinko snížit grafika, ale získáte lepší odezvu, lepší latenci, že jo. Takže kdybyste chtěli hrát něco soutěžního, Rocket League, Counter-Strike, tyhle ty věci, tak si nastavíte mod na to. Pokud chcete prostě maximální možnou grafiku, tak si to tam navolíte. Dokonce, co GeForce Now i umí, tak je natáčet za vás váš gameplay, což si myslím, že by mohlo zajímat všechny budoucí youtubery, který na tohle to koukají. Jo, prostě pokud ještě nemáte tu techniku na to moc natáčet prostě kvalitní gameplay, tohle to umí, ok. Řekl bych, že tohle je fakt jako brutálně dobrá apka, jsem hrozně rád, že mám možnost tohle to promovat. Fakt vím, že to existovalo už dřív a nebylo to vychytaný a teď už konečně prostě to je použitelný. Takže hej, prosím, utíkejte to stáhnout, pokud se vám to samozřejmě hodí, pokud to nějakým způsobem potřebujete, máte doma mašinu za 200 000. Tak to asi nepotřebujete. No, říkal jsem si, že bychom si mohli zahrát něco, co bych běžně natočit nemohl, čistě kvůli té grafice. Zase, že Zaklínač bude super příklad, protože mám pocit, že se tam nejde nastavit takový ty super HD textury. Dobře, jediný, co vlastně uděláte, zapnete to, chvilku se vám to načte, nejsem si jistý, jestli se to spouští mezi tím nebo stahuje, každopádně jenom se to načte. Přihlásíte se na Steam, pak jenom na virtuálním Steamu zapnete Witcher a hej, můžete jít in-game. Nice, jsme tam. Je to celý otázka fakt pár minut, že na tom topka, jako s tím, že je to fucking zadarmo, já nevím, neberte to. Hej, pojďme se podívat na grafiku, ok, pojďme na, hele, post-processing, ok, vypadá to, že mám všechno na nejlepší obecný přenastavení grafiky, prostě jednoduše nejlepší, nechci tady nic než nejlepší tady nechci, super, to by bylo, dokonce je tady uložený můj save, nečekaně, když je to z mýho účtu, ok, loading time, nebudem stříhat loading time, skoro někdo bude trvat, než se to načte. Zaklínač není loading simulator, Zaklínač není GTAčko, což tam mimochodem můžete taky hrát. Ok, není to úplně nejrychlejší. Že by? Ok, to je v pohodě. Nice, jsme ve hře. Fajn. Co je na tomto mega úžasný, je ta odezva. Já fakt nechápu, jak tohle se jim podařilo takhle vychytat. A doopravdy, já nevím, řeknu, že se chci otočit tady zpátky, že 3, 2, 1, teď. Prostě je to úplně instantní, jako... Čekaj, tohle je klepna? Klepna, co tady děláš? Není tady fakt téměř žádná odezva. Já schválně zkusím jít do boje. Ještě jsem... Mohnem, ta grafika je úplně...
úplně ultra tough. Zapnul jsem si i Nvidia fyziku vlasů, která je jakoby u všech postav, včetně Geralta. Já regulárně přemýšlím, že začnu jako natáčet veškerý hry s náročnější grafikou přes tohle. Že to se vám prostě jednoduše vyplatí. Jako to, vy prostě můžete hrát s tou endgame grafikou a natáčet to bez toho, aniž byste zatěžovali. Já mám právě využitých 20% svojí grafické karty, mě to absolutně jako ji nezatěžuje. To, kámo, já jsem strašně rád, že můžu tohle probovat. Ne, už jsem to říkal, fakt prosím, běžte se to zdáhnout, protože tohle fakt je dobrý. Dobře, máme tady nějaký potvůrky někde. No, OK, protože jsem našel nějakou díru, kde by mohli být bubáci. Let's go. OK, torče, fajn. Grafika je jako top. Tady žádný bubáci nejsou. To byl záskem. Opravdu čím víc projíždím tím terénem, tak pozoruju věci, které jsem vlastně neviděl. Já jsem taky něče streamoval na Twitchi před nějakou dobou a jako ty prostě detaily byly absolutně úplně jako jiný kategorie. OK, tam máme nějaký harpě. Čau holky, počkej, máme si kuši. Tak jo holky, pojďte na mě. Někdo, prosím. Fajn, ale jsem fakt jako zvědavý na to, jak ten combat systém bude fungovat. O, počkej. Kámo, úplně absolutně neznatelný, jo? Tohle mi dělá zaklínač. Ne, GeForce. Úskoky jsou úplně instantní, veškerý boj je úplně instantní, pojď dolů. Buď to od té lásky. Barabim, barabum. Jo, tohle je trošku nižší level než jsem já, ale prostě jednoduše jo, funguje to, jako tady tomu absolutně není co vytknout, jako nevím, zkouším na tom fakt jako ty nejnáročnější hry, jenom ty detaily toho sluníčka a podobně, jo, to je kámo, to je úplně next level. Tak budíš zabodnutá. No, kamír bych. Další pták dole. Tohle tak miluju, bože, úplně jsem dostal chuť toho zaklínače dohrát. Nice. Dobře, dámy a pánové, říkal jsem si, že bychom si mohli zahrát ještě jednu hru, No Man's Sky, protože tuhle hru jsem nikdy neměl možnost si zahrát na Ultra, ok? Pojďme se podívat do nastavení, ok? Graphic Options, Ultra, jo, všechno na maximum. Video Options, všiml jsem si, že tady vám to ukazuje, s jakou grafikou hrajete. Tesla T10, ok? Což, jo, není grafika, která by se dala sama o sobě koupit, ale hádám, že to nebude úplně levný kousek. Každopádně, hej, pojďme se projet v naší šunčičce. Tohle je moje loď z streamový série taky. Pojď nahoru holka, ok. Tahle hra je za mě esteticky asi nejkrásnější hra, jakou znám. Vždycky mě na streamu štvalo, že mi to hrozně lagovalo, když jsem se snažil se prostě proletět, všechno mi crashovalo, takže... Čekaj, jdem se dát pulse jump a jdem se prohlídnout nějaký planetky z dálky, když to bude nádherný tohle. To je všechno absolutně smooth, jo, na maximální nastavení, takže jo, výkon jako fakt není potřeba se bát. Tak ukaž to, kámo, ukaž to. Kde je ta planeta, z který jsme teďka odletěli? OK, tady máme kruh, OK, tady je ta planeta. Jsme popravdě docela dost blízko. Máme tady nějaký další planety v tomhle slunečním systému. Jo, hele, tamhle, co to sakra? To vypadá jak sluníčko. To vypadá, kdyby to mělo dvě sluníčka, tohle systém. Je tady něco dalšího? Oh, tamhle další planetka. Počkej, není to měsíc tohle? Mně přidali měsíce. Wow! OK, já i... Přísám, že bych o tom měl vědět, ale nevěděl jsem, že přidali měsíce do No Man's Sky. Pojďme se podívat na nějaký zmrzlej měsíc, sakra, proč ne, OK, proč ne, to potřebuju. Fajn, načítá se nám venkovní vrstva, vidíme, co je to za měsíc, tak spustíme rovnou skener, tady něco najdu, že já tuhle hru tak miluju. Fakt, škoda toho launche, škoda, že si pokazili reputaci na začátku, protože tohle mohla být hra, která by měla jako fakt gigantickou komunitu a všechno. Ale tady jsem dokonce něco našel, nějaký mimozemský vajíčka, které dokážou být občas fakt drahý. Oh, nahoře ty planety, kurňa, tohle hra je, nevím, to prostě pokud milujete vesmír, tak tahle hra je jako to fakt, co chcete jako dělat. Počkej, je tohle vajíčko? Ne, to není. Okay, tady je vajíčko, akorát to má nějakou obranou. Dobrý, tady vypadá, že to není agresivní, tak pojďme se zbavit tyhle kytky. Promiň holka, přišel člověk, tak chce tohle, Frozen Tubers. Co z toho dostanu, kámo? Je to drahý? Je to drahý, kámo, za 8000? A jsou levný vajíčka, tak nic. Oh, já umírám. Něco tady křičí, dobře, tohle je docela nehostinný měsíc. Nemám moc teda ty chladný planety rád. Life support systém na 35%, dobře, vrátíme se do auta, ok, zapneme si vytápění, všechno je dobrý. Ale hele, ještě bychom se tady mohli trošku porozlídnout. Já věřím tomu, že tady něco užitečného najdem. Já koukám, že jsem hlavně zapnul špatnou postavu. Tohle je postava, na který nemám téměř nic jako vymástrovaný. Počkej, já jedu na tu svoji hlavní postavu, kde mám asi 50 hodin. A dámy a pánové, jsme doma, doslova jsme doma. O, počkej, teď mi to tady. What the fuck, co se tady stalo? Mě to tady zarostlo. Ok, dobrý, už mě to konečně snad pustí ven. Kamo, mě se mezi tím terraformovala planeta kompletně. Já jsem tady bydlal. Ok, já jsem rozhodně nebydlal ve skále. WTF, dobře, tady se stalo hodně věcí. Když jsem venku. Wow! Tohle se stalo s mojí planetou, děláš si srandu? Mí ovládli nějakých divných obotnic mezi tím. Ok, běhají tady pod zemí.
Dobře, tohle se mi vůbec nelíbí, tohle byla moje oblíbená planeta, ale hold, evidentně takhle to ve vesmíru prostě chodí, no. Jako, jo, můj barák prostě zapadl a je tady nová dominantní entita. Holy fuck. No tak dobře no. Chlapi teda dobrý, já chci zpátky barvičky, letíme do vesmíru. Každopádně tady si můžeme otevřít mapu galaxie a můžeme teoreticky se jít podívat do jiný sluneční soustavy. Tady to je, tady bydlíme. Pardubický kraj, ha. Huh. Strašně super, že tohle je vlastně sdílená mapa úplně jako pro všechny lidi, takže vlastně tady teoreticky jako někdo může najít můj pardubický kraj, tak já jsem se trochu ztratil, ve vesmíru fakt není těžký se ztratit. To je strašný, vy se si jednou podíváte vedle a už vůbec jako nevíte, kde jste byli, takových hvězd k objevování tady, je to šílený. Já dobrý, jsem zpátky, dobře, tady bydlím. Tak pojďme na Airquay Remoa, letíme baby, varpni to tam. Co, docela fast boy, nebudu lhát, ta loď se mimochodem extrémně líbí, fakt estetická, a fakt můj styl. A jsme tady. Harambe, aha, tady už jsem byl. Ohle, tam máme koukám nějaký lodičky dokonce, máme tady nějaký inteligentní systém, ale tady máme vesmírnou stanici, jdem to tam zaparkovat. Prostě ty vole, nevím, kdo tohle to navrhoval, koho tohle celý napadne, tyjo, to je prostě jednoduše nádherný. No, nikdo není doma, jsou trochu znepokojující jako zprávy, snad sem každou chvilkou někdo doletí. Hey guys, proč jsem tady úplně sám? Bože, já doufám, že tohle není nějaký jako divný pozůstatek. Nazdar, čeho pana, s čím obchoduješ? Scrap dealer. Můžu získat koordinace za 5 milionů kreditů. Kolik mám kreditů? Já se bojím, že 5 milionů kreditů. Já mám 15 milionů, ok, já jsem docela bohatý. Bro. Plus koukám, že tady mám nějaký matroše, který jako mají taky docela jako hodnotu. A bože, já tohle hru nesmím hrát, dámy a pánové, já jsem zase zabiju celý týden. Úplně jsem zapomněl, že jako nehraju na svém počítači. Moje grafika aktuálně není vůbec vytížená, já natáčím přes procesor, takže prostě, jo, můžu se do toho ještě zapnout Bitcoin miner. Myslím si, že chytáte ten message, jo. V začátku jste viděli ještě Avengers, prostě jednoduše dá se na tom hrát každá hra. Jo, já mám pocit, že jako demonstrace to bohatě stačí. Neles mi do záběru. OK, jak už jsem říkal, odkaz máte v popisku videa, můžete si GeForce Now stáhnout, vyzkoušet si to sami zadarmo, případně upgradeovat na Founders edici. A jo, to bude všechno pro tohleto video, dámy a pánové. Já vám děkuji za pozornost a mějte se krásně. Zatím, čahoj!